Nejkrásnější rozkvetlé obydlí. O tento titul již po osmé bojovali rodiny se svými domy v Chlebičově. I vy jste měli na našich stránkách možnost této soutěži hlasovat a podílet se tak na tomto rozhodnutí. A u této příležitosti vyhlašujeme vždy vítěze soutěže o nejkrásnější rozkvetlé obydlí, kteří pořádají zahradkáři ve spolupráci s obecním úřadem. A kteří majitelé domů se mohou pyšnit tímto titulem? Na třetím místě skončili manželé Kurkovi. Na druhém manželé Novotní, a to nejkrásnější rozkvetlé obydlí. První místo získali manželé Karli Machova 162. Ti také získali putovní pohár. Všichni ocenění pak navíc obdrželi kalendář, diplom a poháry dle umístění. Tato soutěž opět vzbudila velký zájem, a to i v širokém okolí. Abych já vyhodnotil z těchto domků ten nejkrásnější dům, tak je to nad Mesily, a já teda ještě jednou děkuji všem občanům, že ta naše obec je díky ním tak krásná. Tak jsem překvapený, protože je hodně akcí v obci, jsou tu oslavy a tak, a je tu opravdu dost lidí. Z Chlebičova Markéta Jeníková.